čím hůř, tím líp, by Vidlák 26. července 2023. Tak se nám blištivý Péťa pochválil na Colors of Ostrava, že prý jsme nejúspěšnější postkomunistická země. Jsme prý světovou špičkou v dopravě a v obraně. Bylo to tak blbé, trapné a ubohé, že to bylo moc i nalez kterého liptardního demokrata a pravdomluvného novináře. Markéta Pekarová Adamová se rozhodla preferenčním sešupu následovat lidovce a prý znovu navrhla, aby se uvalila daň na tichá vína. Vítek Rakušan dal rozhovor, kde se rozohnil, že dezinformování je trestné, ale samozřejmě jen to, co dělají ti druzí. Oni sami samozřejmě nikdy nelžou, jen občas říkají něco, co není pravda. Teolog Výborný měl první Evropskou radu ministrů a pochlubil se, že tam schválil navýšení výroby čipů v Evropě. Tak snadné to je, víme? Prostě to schválíte a ono se to nějak stane. Prý to dojebal, totiž dojednal Síkela. Hele, nevypadal takhle nějak pád Třetí říše? Oni se tam v tom berlínském bunkru také začínali čím dál více odchylovat od reality. Na mapách přesouvali neexistující divize, mluvili o neexistujících věcech a čekali na zázrak, který se neměl jak stát. V poslední době začíná mít neodbytný pocit, že pětikoalice si dosadil Babiš. A dali za úkol se strapnit tak, aby všichni voliči ještě rádi přešli k němu a on u nás jako první politik složil jednobarevnou vládu. Správný liptár totiž má jen dvě možnosti. Buď zůstane s Péťou až do hořkého konce, přičemž ke dnu nepůjde s velkým politikem, který po dlouhém boji prohrál, ale půjde ke dnu se Šaškem, který blouzní stále větší nesmysly. Půjde ke dnu se stranou řeporického prasete, hysterickou ministryní obrany, elektrikářem na financích, Dolfíkem na vnitru a rozdavačkou triček. Jsme Češi. U nás neexistuje žádná loajalita až do hořkého konce. Když u nás něco končí, tak si neprostřelujeme hlavu jako Němci kvůli svému milovanému Führerovi, ale prostě měníme kabáty. Máme v tom staletou průpravu. Ti, kteří byli v opozici, zpravidla v opozici zůstávají i za nových poměrů. A ti, kteří nadšeně stáli za Sovětským svazem, teď stejně nadšeně stojí za Spojenými státy. Prezident by mohl vyprávět. No ne? Když byla prezidentská volba, tak jsem psal, že na straně alternativy leckdo překročil svůj stín a nakonec to Babišovi hodil, i když si něco takového o rok dříve ještě neuměl představit. Prostě nebyla jiná možnost. Proto by nás možná nemělo překvapit, až ten stejný stín překročí i liptardi. Přece to nemůžou hodit tomu Arcilotrovi Reichlovi nebo Okamurovi. To by okamžitě nastal konec světa. Kdo tedy zbývá? Ano, Babiš. I on se pro liptardy stane pravdou, která zbyla. Když máte prostě nějakou sebeúctu a nemůžete to hodit modroptákům, protože ve volbě předsedy překonali jak stopořeného topola, tak Subinku Nečase, nakonec dojdete k tomu stejnému, k čemu jsme došli v únoru my. Já vím, je to šílená úvaha, ale je v ní něco špatně? Vždyť Fiala každý den řekne pomocí placené facebookové reklamy tak neuvěřitelnou hovadinu, že Babiš vedle toho vypadá jako rétor a státník. Zároveň se v přímém přenosu strapňují i novinářská esa a naše blikotavé herecké hvězdičky. Fakt čekři se topí v dluzích nebo rovnou končí. Když jsem koukal na ten poslední Rakušanův rozhovor, tak jsem se nemohl ubránit dojmu, že mu fráze nepřipravil jeho PR tým, ale že si je tentokrát připravil sám. Ano, je to takové brutální. Totiž, ano, je to takové brutální, ale jestli to nakonec prostě není taktika. Lidi se na Babiše naštvali kvůli covidu a kvůli smyšleným novinářským historkám. Prý už nemůže být hůř. Tak to říkal Mikuláš Minář a Milion chvilek. Tak jim předvedeme, že může být hůř. Ještě o hodně. Předvedeme jim, co všechno se ještě může stát a jací kašpaři mohou vést tuhle republiku. Necháme je dumat pomocí prázdné peněženky. Necháme je dumat, kde vezmou chybějící peníze na energie. Necháme je přemýšlet o válce za humny a šílených ministryních obrany. Necháme je, ať si do sytosti užijí
floxule a sebechválu jinými zvolenými tupohlavci. A ono jim to nakonec dojde i v Praze. Teď by Babiš měl asi 88 poslanců. Ještě chvíli a bude jich mít 100. Stačí jen nechat Péťu ještě chvíli mluvit, Stanjuru počítat a Pekarovou navrhovat daňové úpravy. Čím hůř, tím lépe. Každý liptard s posledními zbytky sebeúcty nakonec k Babišovi dojde. Fiala a spol. Jsou, alespoň podle svých vlastních reklam, takový kreténi, že to vlastně ani jinak dopadnout nemůže. Mimochodem, nenabral modroptácký PR tým v posledních 3 měsících nějakou posilu? Třeba takového Marka Prchala nebo někoho z jeho týmu? Skoro to vypadá, že je Babiš nevyhodil, ale vyslal na diverzní akci.